Zdravím vás, tady Dominik Kovařík, dneska máme 18.11.2020. Já jsem dlouho nenatáčel žádný video na YouTube nebo Facebook a sociální sítě a na můj blog, protože víceméně veškerou energii věnuju novému tréninku Home Run Master, který právě teď probíhá. Nicméně chtěl jsem po delší době udělat toto video, abychom se podívali na trhy a z toho swingového pohledu se podívali na to, co se aktuálně děje. Takže tento týden máme měsíční expiraci opcí, takže typicky ten trh většinou konsoliduje, jde směrem doprava a pohybuje se mezi těmi velkými open interesty, a než vlastně ty opce vyprší, tak potom teprve je volnej se někam pohnout dál. Takže zatím tady můžeme vidět úplně ukázkový trh, kdy ta měsíční expirace tady funguje velmi dobře. Ty trhy, které aktuálně posilují, když se podíváme tady na radar, tak dneska konkrétně jsou to cyklické akcie, ty defenzivní akcie. Konkrétně Boeing tady kraluje víceméně vzestupům, protože když se podíváte na Boeing, tak tam teď se to trochu stáhlo, teda je to jenom 0%, 0,12, 0,14, takže teď tam probíhá nějaký prodejní tlak. A četl jsem, Marta mi říkala, že vyšla zpráva i na Facebooku, že Boeing akcie posilují, protože dostali povolení na Maxe, takže dokonce mi psal i můj taťka, že kup mi akcie Boeingu, ať mám něco na důchod. Jo. Takže myslím si, že tohleto automaticky beru jako varovný znamení, protože když už to ví lidi, co čtou zprávy na Seznamu, tak si myslím, že je dobrá příležitost na prodej. Nicméně to nemusí znamenat to, že to půjde automaticky dolů, ale jednoznačně Boeing můžeme vidět, že je tady poměrně dost natažený, tady máme rezistenci, ta cena tam ještě úplně nedošla, ale je dost možný, že nic nejde strmě nahoru ani dolů. Jo, i když tady přišel to na ten strmý vzestup, potom následovala nějaká korekce, takže dovedu si představit, že to tady nějakým způsobem může oscilovat, klidně se to vrátit sem předtím, než to třeba půjde výš. Ale vstupovat na těchto úrovních do Boeingu rozhodně nechci, já nemám tady ani z krátkodobějšího hlediska žádný technický setup, podle kterého bych vstupoval. Pojďme se teď podívat na tu silnou pětici, kterou tady sleduju, jsou to akcie Facebook, Amazon, Apple, Microsoft, Google a mám tady ještě teda šestou, to je Netflix. Ale mezi těchto velkých pět akcí, které samozřejmě mají obrovský vliv na akciové indexy, tak můžete vidět, že víceméně je tady veliký boční trend. Poznáte to tak, že automaticky ty klouzavý průměry se začnou křížit jeden přes druhý, 20 přes 50, přes 100 a podobně. Stále na tom Facebooku tady máme samozřejmě trendový kanál směrem nahoru, ta cena je víceméně uprostřed toho trendového kanálu, takže je samozřejmě otázka, kam se to hne. Jak říkám, nečekám žádný velký zázraky do konce týdne, do konce tohoto týdne, že by se něco stalo, ale v tom příštím týdnu může být zajímavá situace, jestli po té měsíční expiraci ty trhy by začaly znovu nějakým způsobem trendovat. Tady vidíte Amazon na denním grafu, který úplně to samý jako na Facebooku. Podívejte se ty klouzáky, jak se kříží jeden přes druhý a v tuhle tu chvíli ta cena visí úplně přímo na všech těch klouzácích dohromady v jednom bodě. Jo, a místo maximální bolesti pro expiraci je pro tento týden 3150, takže je dost možný, že tohle to jsou výborný trhy na Iron Condor a nějaký nesměrový strategie, přinést ten income a pak jít dál. Můj fokus je víc na směrový obchody, takže v tuhle tu chvíli spíš vyčkávám na to, jestli tyto trhy začnou trendovat a zase se tam začnou objevovat signály. Vidíte, že Amazon je víceméně v polovině listopadu na té samé úrovni, kde byl v červenci. Jo, takže nádherný vzorový boční trend, který tady začíná jít malinko do tohoto velkého trouhelníku, když byste se takhle na to podívali. Takže sledujte ten break, ať už samozřejmě nahoru nebo dolů, já jsem přikloněný spíše nahoru. Mám Amazon teda nakoupený na mém investičním účtu dlouhodobě, ale může tady samozřejmě přijít nějaký prodejní tlak. Jo, důležitý support je někde okolo 2899, kde se to předtím tady podrželo. Ten support, ta cena podržela i tady v minulosti a pokud dojde k průrazu této trendliny z toho trouhelníku, tak pak bych očekával otestování tady toho předchozího vrcholu, ale jak říkám, může to trvat delší dobu. Trhy ve většině případů v listopadu a prosinci jdou směrem nahoru. Jo? Je tam takzvaná vánoční rally. Ale v tuhle tu chvíli to vypadá jako, že jsme v květnu. Jo? Přešla ta rally, sell in May, go away, prodejte v květnu, běžte pryč. A teď ty trhy se chovají velmi podobně. Jo, takže nemáme tady, přestože i se objevují skvízy a různé signály, tak ale ten trh není nastavený tak, jako byl tady, kdy trendoval. Jo, protože to období, kde byl vlastně červen, červenec i srpen, tak tohle to bylo za mě vůbec jedno z nejlepších období pro trendující trh, kdy opravdu dokážete hodně pohnout s tím účtem a na ty swingové obchody to fungovalo skvěle, jo, protože to udělalo vzestup, konsolidovalo to, ani to nemělo sílu se to moc vrátit, začalo to tvořit trouhelník, do toho přišel skvíz a přišla další rally. A znovu to samý přes kopírák, začal se tvořit trouhelník, všechny klouzáky směřují silně směrem nahoru, chvíli to konsoliduje, objeví se skvíz a bum, jedeme dál. Ale tenhle ten trh v tuhletu chvíli tady není, takže je potřeba se tomu přizpůsobit. Samozřejmě to není tak zábavný obchodovat jako ten trendující trh, ale je to zkrátka proces toho tradingu, skrz který je potřeba projít a ta trpělivost je to, co přináší ovoce, ale být trpělivý a víceméně úkolem tradera je znát svoje setupy, znát ten svůj technický signál, když se teď bavím o tradingu, ne investování. Tady nás nezajímá fundament u toho tradingu, tak čekat jenom na ten specifický moment na tom trhu, než se objeví, ale mezi tím nedělat nic a mít tu trpělivost, než se objeví. Ale ta trpělivost je těžká věc, není snadný být trpělivý. Jo, Apple tady buduje to samý velikánský trouhelník a zase podívejte si ty klouzáky, jo, jak 20 přes 50, boční situace, zase sledujte tady ten průraz, jestli to prorazí nahoru, bude to pokračovat. Já jsem přikloněný tomu, že to půjde dál, ale řeknu vám jenom dva argumenty, proč to tak bejt nemusí. Nebo respektive, proč to tak bejt může, ten argument, je, protože ten celkový trend je směrem nahoru. Takže ta hlavní síla je nahoru, teď to pouze odpočívá. Takže předpokládám, že to může udělat další nohu. To, proč se to stát nemusí, je právě to, že aktuálně je na trhu poměrně dost velký odliv od technologických akcí a od těch růstových k cyklickým a defenzivním, který byly právě v té první linii té koronavirové krize, jako je Boeing, aerolinky, cruise shipy a tyhle ty typy společností. A vůbec i energetický sektor, který byl v obrovské depresi a je tam hodně společností, které jsou fundamentálně podceněný a dlouhodobí investoři tam můžou vidět potenciál z toho dlouhodobého hlediska, kdy dostávají ten nákup vlastně té akcie levnějc u těchto defenzivních a cyklických akcí než u těch růstových. Jo, nicméně i Amazon je pořád z mého hlediska a výpočtu podhodnocený z toho dlouhodobějšího hlediska. Apple za mě je nadhodnocený, ani ho v portfoliu nedržím. Facebook je taky podhodnocen, ale samozřejmě neznamená to, že z krátkodobého hlediska ten trh půjde dolů. Protože tady hodně záleží na těch velkých fondech, jestli budou agresivně pokračovat v těch nákupech Amazonu, Appleu, Facebooku, Microsoftu, Googleu a podobně. Jo, takže tady to jsou velké společnosti, je potřeba veliký objem, aby ta cena se samozřejmě pohnula. Jo, když se podíváme tady dolů na Microsoft, tak tady je taky veliká konsolidace, která jde do tohoto trouhelníku a podívejte se na ty klouzáky, zase jeden přes druhý, takže boční situace. Nejlépe z těchto akcí asi trenduje Google, který udělal nádherný pohyb, víceméně všechno, co dělá, je jenom, že konsoliduje a tvoří tu bíčí vlajku zatím u svého vrcholu. Jo. To většinou bývá dobrý znamení a může to pokračovat dál. Na druhou stranu, když se podíváme, ještě teda, abych dokončil tady Netflix, tak Netflix je ve velikým bočním trendu tady na denním grafu, když to takhle oddálím, jestli to je vidět, já to možná raději trochu zvětším, tak tady můžete vidět opravdu vzorový boční trend. Cena nejde nikam, než doprava a hraje ten ping-pong mezi rezistencí a supportem. Teď jsme u té spodní hranice toho supportu. Takže pokud je toto důležitý support, pak můžeme vidět odraz zpátky vlastně tady k té rezistenci. Pokud by to prorazilo tento support, pak může dojít k výběru nějaké likvidity předtím, než to zase uzavře případně nad touto úrovní. Jo, takže je to takový trh, kde sám jsem ve vyčkávacím módu. A když se podíváme na Spyder, tak si dovedu představit, že může přijít i nějaká korekce. Jo, protože co si budeme povídat, tady v tuhletu chvíli na tom denním grafu jsme dost natažený směrem nahoru. Jo, a ten trh vlastně funguje v těch vlnách, takže jde vlna nahoru, vlna zpátky dolů, jo, výdech, zase se potřebuje nadechnout předtím, než půjde výš. Zatím ta akce, ta price action je bullish, je býčí, protože aktuálně pokud bychom si to zakreslili, tak tady máme samozřejmě potenciální býčí lajku, ta cena konsoliduje velmi blízko svého absolutního vrcholu, pokud to tady prorazí, dovedu si představit, že to může odletět. Na druhou stranu jsme dost daleko od klouzavých průměrů. Jakmile se cena vzdálí daleko od 20, od 50, od 100, tak má tendenci se vrátit zpět. Jo, podívejte se jenom v minulosti, co se stalo tady. Cena se vzdálila hodně, kam přišla, zpátky k tím klouzavým průměrům. Vzdálila se zase od nich, kam přišla, zpátky ke klouzavým průměrům. Teď jsme zase vzdálený. Jsem otevřený i tomu, že může přijít pohyb někam sem, kde by byl 50% pohyb z tohoto vzestupu okolo 343,39, kde je i 20 a 50. Jo, takže když se podíváme ještě jenom z pohledu vln, tak tady můžeme vidět, že jsme u trojky, jo, což je extrémní vzdálenost. Podívejte se, když to došlo tady, k té červené vlně, k té trojce, tady když to došlo co to udělalo? Vrátilo se to zpátky k tomu průměru. Došlo to k trojce, zpátky k průměru. Došlo to k trojce, je zde potenciál zpátky někam na 300, 340, 345, něco podobného. Jo, takže v tuhletu chvíli nemám tady vůbec žádný čistý setup. Jsou tady samozřejmě individuální akcie, když bychom se podívali například na FedEx, který konsoliduje blízko u vrcholu, nádherný trend, je tady daily squeeze, proběhl tady odraz od 50 denního klouzáku, průraz trouhelníku, v tuhletu chvíli lze sledovat breakout na nový vrchol. Je to ale dost natažený, je otázka, jestli vám stojí za to vstupovat tady a spekulovat na ten break a tím zároveň říkat, že vlastně vám nevadí, že přijde pullback někam sem zpátky a je potřeba to vydržet. Jo, protože pořád to bude platný setup, pořád to bude platný long, i když ta cena se vrátí vlastně sem. Takže já tohleto nechci tady aktuálně dělat, přestože to vypadá, že ten trh je připravený na break a těch firm je tady samozřejmě více, který vypadají tímhletím způsobem, tak jsem ostražitej. Jo, jak říkám, dovedu si představit break na nový vrchol, ale zároveň si dovedu představit, že opravdu ta cena se může vrátit zpátky k tím průměrům. Takže to, co dělám, je, že držím obchodní účet velmi, velmi lehce, nemám tam hodně otevřených obchodů, v tuhletu chvíli měsíční expirace, takže do konce týdne můžou fungovat nesměrové obchody a od toho nového týdne budu čekat na setupy a signály. Pokud přijde a ten trh mi začne říkat, že je tady šance, že je větší pravděpodobnost, že se dostane sem ke klouzavým průměrům, než že půjde nahoru, nám řekne ta price action a další signály, který sledujeme, tak půjdu do shortu a rád se s tím trhem svezu zpátky. Dává mi smysl otevřít třeba nějaký nízkonákladový butterfly kolem této úrovně. To znamená, pokud to odletí, nebude to moc bolet, jestli se to tam dostane, tak to může hodně vydělat. Jo, bude to mít pozitivní risk-reward ratio, ale je potřeba tomu dát trochu čas. Jo, to načasování obzvlášť u těch opcí je klíčový. Myslím si, že se to může stát kdekoliv samozřejmě v průběhu prosince, ale nechci předbíhat. Ty trhy jsou víceméně po těch volbách dost nervózní a v tuhletu chvíli bych víceméně vyčkávám na to, co se bude dít v tom příštím týdnu. Takže já doufám, že to pomohlo a vidíme se u dalšího videa nebo v live roomu.